Takže čau, já jsem Fizi a zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude 10 faktů o mně a kdo si myslel, že to bude opravdu o mně, tak se trošku zmýlil. Je to totiž o někom jiným. Je to o někom, kdo vlastně celou dobu řídí můj kanál, který mi stříhá videa, který je režie úplně všeho. Je to prostě pán světa a já mu říkám Arnold, Fila, Superman. No, pojďme si ho představit. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem. První fakt. Už když jsem se narodil, tak jsem měl na cedulce jméno Fíla a byl jsem vážně šťastný, že se tak jmenuju. Druhý fakt. Jsem lamač kočičích srdcí. Už jsem zlomil tolik srdcí, že mě páničkové museli nechat vykastrovat. Třetí fakt. Na listině největších zvířecích zabijáků bych měl asi taky být, protože jsem hodně velký lovec a jsem hodně šikovnej. Občas chytím i nějakou tu myš a s tou si pak pěkně pohraju. Čtvrtý fakt. Mám rád mlíčko. Večer si vždycky lehnu ke krbu a hrozně rád ho strkám. Ale občas ho i dost rozleju. A páničkové nejsou moc rádi, ale co jim je do toho? Já jsem přece kocour, který si druhý den stejně to mlíčko zase dá. Už tady máme pátý fakt. No a to je špína. Špína je úplně nejhorší nepřítel kočky. A já, když jsem špinavej, to nesnesu. Jo, možná si řeknete, že jsem prase, ale prostě to ze sebe slížu. Nedovedu být špinavej. Šestý fakt. Můj zaměstnanec mě občas totálně vytáčí. Někdy totiž napustí vanu a chce mě umýt. Já přece vodu nesnáším. Proč bych se měl mejt, když nesnáším vodu? A navíc jsem umytej z toho, že jsem se olízal. To je přece logický, ne? Takže do komentářů napište, ať mě nemeje. Sedmý fakt. Miluju Snapchat. Snapchat je moje záliba. Zbožňuju ty filtry. A mám mnohem lepší Snapchat, než má Freescoot. Ale jak říká Johnny Macheta, musíte s tím trošku umět, abyste mohli machrovat na kámoše. Osmý fakt. Občas se někde schovám, aby mě nemohl nikdo najít. Cítím se jako velký agent. Znáte to, takový ty 007, hlavně Daniel Craig, úžasný James Bond. Ale vždycky mě někdo najde. Devátý fakt. Možná byste to do mě neřekli, ale i když hodně rád stříhám videa. Rád pařím hry. Jo, jasně. Zbožňuju konzole, takže na nich pařím. Teď vyjde nová Mafie, takže se na ní těším. Desátý a tím pádem poslední fakt. Sleduju dost youtubery. Goga, Stejka, všechny možný. Ale sleduju i fitness youtubery, jako je Tomáš Lukáš. Proto mám tak vypracovanou horní část těla, ale spodek trošku zaostává. Já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video. Kdybyste chtěli víc videí se mnou, určitě zanechte like na tomhle videu, sdílejte a případně dejte odběr, pokud teda ty videa se mnou chcete vidět. To je logický. Já se s váma loučím a mňau mňau. Kluci si udělali takovou menší klučičí chvilku pro sebe. A jak můžete vidět podle fotek, všechno bylo velice bez problémů. Bohužel jen do té doby, než přišlo na řadu placení.